Vážení diváci, vítejte u dalšího videa. Já jsem KeaCraft a vítám vás u dalšího dílu z hry Cube World. Jsme zpátky v dungeonu, ve kterém jsme skončili v minulém díle. A některý z vás možná zajímá, čemu slouží ten svícen, který jsem na konci minulého dílu našel. A já jsem to zjistil, takže si vypnu světlo, abyste to viděli. Svícen mám takhle v inventáři a když ho vyhodím, tak mi takhle dělá světlo. To je všechno, k čemu je, zřejmě. Možná se v budoucnu bude používat nějak nastavění nebo dekoraci domů, který se plánují, že byste mohli mít ve hře. Takže jeho jediný užití je fakt jenom takhle nasvícení. Takže budeme pokračovat a jdeme se podívat dál, co je v tomhle děsivém dungeonu. Ježiš, ježiš. Nabereme jich co nejvíc, možná že ne. Počkej, počkej. Tak jo, štít. Ajajajajajaj. Prostě si víte, je dost blbý. To je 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 špatný. Pejk, jo, pejk, pej, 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 dobrý. No pojďte, kluci, můžete. Důležitá věc, kterou si zkontrolujete na začátku každého boje je, zjistíte se, jestli máte v ruce pouště nebo ne. Jej, oni mě ještě pořád vidí. Dobrý, tak tady. Pojďte, pojďte, kluci, kde jste? Tady. Hádejte, který z vás dneska umře. Oba! I ty, který piješ až tveš mě, dobrý. Štít. A je to. Silk Boost jsem dostal. Vyberu si ten lepší potion. Ten je, tenhle už mám taky jenom 4. Podívám se, jestli nemůžu nějaký vykraftit. To já už můžu kraftit plus 29. Ho, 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 ho. Tak to bude ultra potion. Kolikže přidávám? Přidává 362 životů, ten předtím přidává jenom 200, takže to bude o 100 životů víc. To je po koliko bude přidávat. To je šílený potion. Máme jich 44, juhu. Tak jo, jdu vám to vrátit, hajzlové. Kde pak si? Nebojte, dáme možná zase explorací masáž. A jenom si musím trošku zase dostat do hry. Ježišmarja, vás je tady, kluci. Je trošku moc. Štít. Útok. Au. Za kolik? Kdo z vás mi dal za těch 50, hejzlové? Někdo se tady hnusně čaržuje, vůbec se mi to nelíbí, to což ty, hejzle. Ne. Dej mu. Prdíku, kde jsi? Kde můj prdík? Já tady zase... Prdík je mrtvej. Dobrý. Spousta peněz. Prdíku. Oživí tě tohle, když udělám. Jep. Další trik. Oživí to peta, jakmile to uděláte. Ježiš, našli jsme bossa, podívejte, je to nějaký askas. Když si dáte Včko, jednoduchý V, tak vám to bude ukazovat v dálce životy. Aniž byste na ty lidi mířili. Jú. Dobře, tohle bude zlý. Tohle bude hodně zlý. Nebude to zlý? Nebo jo? Já to byly života jenom skeleton, myslím, že to jsou jeho životy, dobrý. Teda špatný. Bum. Hehehe. Jo, myslím, že mu docela dost sbírám. Bum ho. Jo, on byl zrovna mračnej, tak to se mi nepovedlo. Uí, uí, uí. Umři. Si stihnu oživit prdíka, yep. To jsi nečekal, co? Nech mýho prdíka, nečaržuj se, blbe. Kolik mám prdík? 7. level má prdík, to je docela slušný. Prdíku, drž se. Nebo nebudeš mít další level z tohoto. Nic to dělá, jestli jsi nějaký mana poušny. Vážně netuším. Mně to vypadá, že ne. Životy, životy, životy. Po 24 to přidává, paráda. Tak jo. Někdy mají ty spely šanci je omráčit. Někdy ne, hodně si to omráčit tím tu jedničkou. To by mi z něho mohl padnout další leftover. Snad to bude něco na mága. Krajčíku můžu, počkej, musím ho oživit, aby pak dostal XPčko za něho. Dobrý. Bum. Už bude po něm. Nebyl to těžký boss. až takový otravný. On byl dost jednoduchý. A je po něm. Co jsem to dostal? Dostal jsem Ice Spirit na zbraň, vylepšení, dostal jsem Silver Coin. To jsem ještě nikdy nedostal silvery. Za to, už mám 32 silverů, wow. Dostal jsem provara věci a kopry. Paráda. Tak se podíváme nahoru do jeho komnaty, jestli tam něco třeba nebylo. Čeká, to nejsou jeho komnaty, to je chodba. Tady. Má tady kus skříň, ve který je Snowberry Mesh. Power 1 přidává 200 HPček. Můžu ho sebrat, paráda. A to je všechno. Tak se podíváme ještě na tu druhou stranu, na ty schody, které šly dolů. Třeba tam budeš nějaký další boss. Jo, tady je ještě moc. Tak počkat, uděláme expovací masáž. Jají, tady nic není. To nabral úplně zbytečně. Expovací masáž. Verze číslo. Jas, jak to, že mám vybraný ty zase blbosti. Sakra, dobrý. Tak, doplní si životy. Tak jo. Nemám rád máky, který útočí z dálky, protože mě se nedostanou do té skupiny. Pak je nemůžu zabíjet naraz s ostatníma. Padni, nejzle. Já jdu za roh, ať na mě nemůže. Rychle, pipi. Hihihi, to se nečekali, co? Ještě tohle. No tak, paráda. Všechno mágy. Dostal do kolen. Čekajte, už pro vás jdu. Nepoužívaj ty samý ruky jako já. Nevím proč, přitom tam má stavka je nejlepší. Už mi štveš pěkně, víš o tom. A je to. To jsem se z něho něco promákal, vypadá to tak. Čekat, tady? Power 10, mám lepší, mám power 20, tak to nic. Taky věci, blbosti, ještě tady něco napadalo. A to byl asi celý hrad? Nebo já se ještě porozlídnu, protože to vypadá, že jsem byl jenom jakoby v jedné části. A tady ještě jsou nějaké věci. Ráda. Počkej, prdíku, to bude nebezpečný, musíme jít spolu. Kde to bylo? Tady. Jau, po 116 mi to ubralo. To je děsivý. Děsivá zbraň, na to nalezte lidi. Bez doprovodu rodičů zákaz vstupu. Bez doprovodu dospělé osoby. Co vy, teď už tady nemáte dávno bejt. Se jdu podívat, jak to tady vypadá po okolí, ten hrad. Je to pěkný, no. Ale vypadá to, že to už jen tak jakoby pro krasu, a že to hlavní bylo tam pod tím vstupem. Tak jo, tak to bylo asi z hradu všechno, co tady bylo. Podíváme se na mapu, co tady máme zajímavého. Tady máme město a máme tady nějaký dungeony v dálce. Takže já se teď vrátím do města a ve městě si hned ochočíme ovečku, která má ráda cotton candy. Jí zkusíme ochočit. Pojď sem ty malá kuličko. Pojď, dej si. Čekat, ještě ne. Teď. Pojď si malá, pojď sem. Jsi tady, no ňam. Jej. Harry, tak kdo jezdí na ovečce? Je. Ta kulička jak lítá. Jú. Takový mráček. Ty jsi chlupáč. Kolik mám teďko XP pointů? Teda skillů. 16 ze 16. Bohužel zatím nemůžu udělat nic dalšího. Ale teď se jdeme podívat na to, jak vypadají mi leftovery. Zajímavá věc, o které jsem se ještě nezmínil, že když tak oddalujete mapu, tak se vlastně oddaluje i ta minimapa v pravém rohu. Takže když si takhle zase přiblížíte, tak se vám přiblíží i ta minimapa v rohu. A rozpoznávač je tady, těch leftoverů. Ovečko, nezlob. Tak jo. Mám tady pro tebe 3 leftovery, plus 29, 24, Tak začneme od těch nejhorších, 24. Dostal jsem Fair Cotton Shoulder Armor, který je pro... ano tak. Pro Rogue, bohužel, pro Kiki. Pak jsme dostali Neat Linen Boots, který jsou pro Rangera. Ne, takže tohle je pro Kiki, tohle je pro Rogue. Takže jsem dostal u toho týpka, co mi identifikuje věci, ještě tady ty super ramena, které jsou lepší, a nový druh bumerangu. To je fakt super, že těch bumerangů je tolik druhů. Tohle to dost vypadá jako obličej. Škoda, že to provara, vypadá to, jako kdyby měl plášť, nějaký supermon. No. A Kiki bude mít asi velkou radost, že bude mít tolik různých bumerangů. Tak uvidíme. Já jsem se teďko rozhodl, že vyrazím tamhle, jak v dálce jsou vidět ty dungeony. Že se podíváme, co je tam za bosse, jestli se dají porazit. Podíváme se do jiných krajin, opustíme tenhle náš začáteční les, takže se s ním rozloučíme, ahoj. Nevím, jestli se ještě někdy vrátíme. Vyrážíme do jiných měst, poznávat nový biomy, nové země. Takže si uvidíme, až tam dorazím. Našli jsme krtky. A krtí se ochočují těma donutama, tak si zkusíme ochočit krtka. Čekej, krtku, pojď sem. Ne, ten druhý mě nebude mít rád, protože když vždycky jednomu dáte a druhý nedostane, tak se naštve. Musím připravit do boje. Jop. Dobře, dej mu krtku. Tyjo, ten krtek je docela masakroidní. Takový tuf. Dobrý, krtku. Jsi dobrý, Roky. Jenom na krtkovi se nedá jezdit, to je škoda. To je jako bojovný hod, no. Takže si jdeme zpátky svou kočku a pokračujeme ve výletě. Ve výpravě. Do vzdálených zemí. A jsme tady. Tamhle v těch kopcích se nachází náš boss. Náš nepřítel. A už se mi to ukázalo, že mám porazit Rulera in Corradra Mountains. Jdeme to zkusit? Bude sranda. Tak kde je? Ježišmarja. To jsou ty hory, kde jsou takový ty nepřátelský modrý. Kde jsou, jo, jsou tady, no. Tak musíme nějak obejít, abych jich moc nenabral. To je on? Má být on? To si nejsem jistý, ale vypadá to na něj. Taková obrovská obluda. Teď je to... obrovský vrah. To je Minotaur, to není on. To musím napít rychle. Kočičko, boj. No tak, může. Rada. Tak jo, rychle se vemu králíčka, než to mi zase něco neutočí. Nejsilnějšího přítele. Já zkusíme porazit Minotaura. Ježiš, oni po nás jdou dva a hned najednou, ne. Dobrý, nejdou. Jdou. Nevím. Ježiš, to je chlup. To za kolik mi dal? Rychle napít. To je zlý. Pití. To je hrozný, hrozně silný. Štít, útok. Dobrý. Minotauří. I ty tady máme ve hře. Cube World. Shit. Mám bylo po mně. Proč mi někdo neřekl, že mám jenom 4 životy? Blbnu a ještě mám umřu. Králíčku, oživ se. Někde tady nahoře by měl být ten Minotaur. Jsou tady nepřátelský kolie, super. Zkažená země, která zkazela kolie, a to jsou teď nepřátelský. Že byl až tam na té hoře? Vypadá to tak, musím se probojovat. Nebo je to tamto, on? Co to je za myš? Proboha, co to je? What? To je obrovský vlkodlak. Další. Co to? Ty neustej. Zuby. Ježiši. Ne, není možný. Tak jo, nahoru. Za naším nepřítelem, ultimátním vládcem tohoto kraje. Který z vás to je? Tady ten. A je to Bélie. Má tady spoustu přátel, takže musím porazit všechny. Ježišmarja, ty ubírají strašně. Rychle za strom. Dobře, možná nejdřív porazím tedy přátel, kdybych náhodou umřel, tak se můžu vrátit a... Už tady nebudu aspoň. Tak, napít se. Neotravuj. Dobře, zabiju. Ujas. Napít. Ne, že po mně jde i teďko ten vlkodlak. No to víte, že jo. Nebo ne? Ten vlkodlak si mi zdají... Ne, zautočil na mě. On se nějak strašlivě divně pohybuje. Kea boj. Největší boj v Cube World zemi. Dobrý. Aspoň tohle zabil. Dobrý. To kolik si bych nabral zase, jsem někoho nabral. Nejdřív zabiju toho vlkodlaka, ten je slabší. Pít. Já padám. Dobrý. Ježiš, oni za mnou stejně slezou. Hrozný. Dobrý. Dopít životy, musím zase vyšplat nahoru, tady se bojuje špatně. Než natáhnu po cestě toho blbýho vlkodlaka dalšího, dobrý. Je po vlkodlakově, jak to vypadá. Je po vlkodlak je down. Žádný věci nespadly, škoda. No tak. Dali je. Jestli jsi tak silná, tak umři. Čím blíž jsem k nepříteli, tak těm dám větší rány. Ale... než by to nějak moc pomáhalo. Proti těmhle nepřátelům, tě silným. Tak jo, umřeš. Cože? Ona... proběhla skrze mě. Obrala mi 300 životů. Dobře, jsou tady slabší bossové, takže tuhle se vynecháme. Prdíku, pojď sem. Běžíme dál. Takže tohle byl jeden boss. Moc silný, bohužel. Takže si najdeme jinýho a třeba ten bude trošku slabší. Minotauři mě dostávají. Tady zbyly pořád monstra. Tady byste dělali dobrý keovy expovací masáže. Ale s slabším mágem, tohle je přátelště moc slabý. Mým zvířatům tak trošku došlo ježdění, protože když jezdíte moc dlouho na zvířatech, tak se vám vyčerpají takový ty modrý kolečka nebo bublinky nebo takový kapky. A jsou jakoby unavený a tyko, když jsem s tím králíkem přišel do vody, tak jemu se doplnili. A můžu na něm zase jezdit. Takže pokud se vaše zvířátko vyčerpá, tak ho stačí vykoupat, nabere energii a pak můžete dál jezdit. Našli jsme alpaky, možná bychom je mohli ochočit. Některou z nich. Počkej, alpako, pojď sem. Dáš si? Ne? Tak ty. Hnědá alpaka má ráda tyhle čokoládové cupcakey. Mňam. Mám alpaku. Jako má pusu, to je sední sranda. Ještě zkusíme, třeba na tu druhou bude fungovat ten druhý cupcake, co mám. Vanilla cupcake, yep. To budu mít hnědou i takovou světlou alpaku. Ne, ty běž pryč, alpako, tebe budou muset jako zabít. Je to smůla. Něj, na. A mi se tady ta hnědá líbí víc. A já jezdím na kočkách vlastně. Ne, jezdím na kolích. Ty už mám hrozně zvířat. Brám na alpaka mám a mám alpaka jenom. Jo, takže tohle je jako normální alpaka, ta světlá. A už budeme za chvilku v dungeonu. Co to sakra je? Tohle je ten boss. Koukněte se, teče mu obrovská hnusná slina, nebo je to nudla, nebo něco. Neumí si utírat pusu. A je to velký tron, ne, tak to není náš nepřítel. Ale, Nebo je to on? Vypadá to na něj, protože vidíte tady, jak se hýbe ta lepka. Tak to je asi ono. Je to on. Tak to si vyberu králíčka na něj. Trolové se bojí králíčku. Vždycky se jich báli. Jako když se sloni bojí myší. Podívejte se na to. Jaký děsivej. Takový žebiškama. Jdeme na to. Jsme připraveni? Ano, jdeme na to. Taradam tam, taradam tam, taradam tam, taradam. Ježíš, Maria, to co mi dáváš za rány? Jeez, taková obrovská, když na mě došáhne kam chce. Napít, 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 napít. No aspoň, že ho občas omráčím. Ježíš, to jsou... Oni, oni, čím mě to... Pěstma mě mlátí jen tak, v klidu. Napij se, napij se, napij se, napij se, napij se, napij se. Au. Jako dal by se, ale je to silný nepřítel. Hodně silný. Au. Omrač se, dobrý. Uhni, uhni ho. Mám štít, mám štít, mám štít. Nic neuděláš a buf. On přitom zničil kus země při tom útoku. To je takovej chlup. Greenpeace na tebe. Štit, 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 štit. Dobrý. Pití, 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 pití. Umřeš. Jau, co to bylo za útok? Pi, ne. Nechci umřít, ještě ne. Ještě jsem moc mladý kostlivec. Ještě mi nesprachně dělali všechny kosti. Za 189 mi dává útok. Co to má být? Pi. Dobrý. Teď štít. Třeba štít, tak jo, štítem ho, tyko sejmu. Teď ten štít má absorbovat útok. Oh. Co to je za nepřátelé? Dobře, možná si ty dungeony necháme, až budu hrát multiplayer s Kiki. Teď zamíříme rovnou sem k okraji světa. A zmizíme z tohohle kraje nepřátelskýho. Možná najdeme ještě nepřátelštější kraje, ale v každém kraji byste měli mít jakoby nepřátele jakoby stejného levelu, který můžete zabít. V každém kraji byste měli najít nepřátele od power 1 až do power 100. Takže by neměli být tam těžší. Jenom by to měla být jiná krajina. Dáme za těma horama. Vypadá to tak, vidíte tady okraj světa. Tak se tam dostaneme a uvidíme, co tady je. A vidíte, pomalu se dostáváme k okraji světa. Tady jak je ta čára taková divně pundíkovaná. Tak to je okraj světa. Nebo okraj tahle země. Ne, má se minulou houbičku, dobrý. A tam teďko jdeme. Už je ještě vidět teď, jak se to mění. Je to až... Ne, ještě ne. Vypadá to hodně šedivě, ta země. Tyjo, kam to jdeme? My jdeme do nějaký mrtvý země. A přecházíme hranice našeho světa, nebo naší země. Obcházíme do světa šedivý krajiny. Kdo to má představovat sníh? Má tohle být zemní? Zemní země? Nevím, ta voda není zamrzlá. Je to tady ošklivý. Ne. Ale když se takhle podíváte, tak hned, jakmile vstoupíte do nový země, tak se vám ukáže, jakoby celá její mapa se vám odhalí. Jakoby její velikost. A tady vidíte, že tady jsou nějaký dungeony a tady je město, ke kterému asi zamíříme. Bude náš cíl. A měl by tady být nějaký nový zvířata. Vidíte, že tady ten runner, že je snowrunner, takže je to zimní biom. Nesplet jsem se. Pokusíme se tady najít nějaký zvířata. Možná zautočíme. Jo, tady je tučňák. Tučňák. Tučňáku. Ještě než končíme. Máš rád něco z tohohle? Třeba tohle? Ne? Jsem zrovna typoval, že budeš mít rád. Čekat, tak ještě zkusíme. Nic. Bohužel, tak tučňáka mít nemůžeme. Co tím? Ale zkusíme si něco ochočit tady. Mělo by tady být spousta takových nových zajímavých zvířat. Už jste viděli tučňáka. Tak uvidíme, co tady najdeme. Ale jsou tady nový Ice Flower. Místo Hard Flower jsou tady Ice Flower, který se pak v ohni dají předělávat na Hard Flower a z těch se pak dají dělat ty poušny normální. Takže v příštím díle se na to podíváme, jak tahle země vlastně vypadá. Projdeme si ji. A možná i něco ochočíme, co najdeme. A dostaneme se hlavně do toho města, co tady je. Takže to by pro tenhle díl bylo všechno. Doufám, že jste si ho užili, že se vám líbil. A uvidíme se v dalších videích. Tak se s tím ahoj.